Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude takový rychlejší, nebudu tady si dlouho plácat játra, nicméně, jelikož spousta lidí se sem vlastně nikdy nepodívá, tak mě napadlo, že se tady projdeme spolu a podíváme se, jak to tady vlastně vypadá. Takže můžeme jít dovnitř a jdeme na to. Tak, tady je něco jako vstupní hala. Tady se probíhá registrace, jsou tady různý meetingy a tak dále, stejně taky informace a podobné věci. Najdeme tady super ramku a je tady přímo i vstup do hlavní haly. Ta hlavní hala je jedna z mnoha, je asi největší, nad ní vlastně je ještě úplně identický patro, tam se taky budeme podívat. Nicméně prakticky v tomhle případě se jedná o halu, která je víc zaměřená na takové doplňky a na věci ke zbraním, k outdooru, taktické věci a tak dál. Jak je vidět, je tady spousta lidí a ta hala je opravdu obrovská. Nedokážu vám přesně říct, jak je ta hala velká, nicméně trvalo mi, nebo nám včera trvalo, včera nám trvalo zhruba nějakých asi od rána od 9:30, jdeme tomu do 5:30 do večera, než jsme to prošli. Samozřejmě měli jsme nějaký meetingy, u něčeho jsme se zastavovali, scháněli jsme nějaký dodavatele, domlouvali jsme nějaké nové spolupráce a tak dál, takže je jasný, že to nebylo jenom čistě o tom, že jsme to procházeli, nicméně, jak je vidět, tak je to tady opravdu obrovský. A to, jak říkám, je vlastně jedna z mnoha hal, takhle velký jsou tady dvě. To je vlastně v tom Venetianu, v tom kasínu. Zároveň potom je dost podobná hala ještě u Cezara, tady v Caesars Palace. A máme potom ještě nahoře další dvě haly, které jsou už menší, ale je tam toho taky opravdu spousta. Je to tady zkrátka nasekaný, asi si nedokážu ani představit, kolik je tady dohromady lidí, nicméně těch věcí zajímavých je tady opravdu spousta. Vyběhneme nahoru do patra a podíváme se na další halu. Tady se dostáváme do druhého patra. Každý patro má samozřejmě svůj food court, to znamená, máme možnost si tam najíst, máme možnost si tady sednout, dát si kafe, vyřídit si nějaké věci, které nás zajímají, podívat se na něco, domluvit si nějakou schůzku a tak dál. Co se mi líbí, tak je to opravdu prostorný. Samozřejmě potom mezi těma stánkama už není tolik prostoru jako tady, ale stále je tam dost prostoru na to, abyste se mohli volně pohybovat, abyste si mohli domlouvat věci, procházet se tam a tak dál a nemuseli úplně řešit nějakou klaustrofobii nebo něco podobného. Tak, tady už se vlastně dostáváme do druhé haly. Tahle hala si myslím, že pro spoustu lidí bude trošku víc zajímavá. Proč? No, jelikož v téhle hale máme vlastně především zbraně. Jak je vidět, tamhle M-Point, tady Custom, vzadu máme Glock, klidně se k němu můžeme jít podívat a zatím si řekneme něco dalšího. Každá ta hala má nějaké svoje zaměření. Jsou tady například i haly pro startupy, jsou tady haly pro outdoor, jsou tady haly tohle z toho konkrétního charakteru, kde vlastně vidíme zbraně, kde si to můžeme ošahat, můžeme se na to podívat. Nemusíme se dělat starosti s tím, že by se někomu nelíbilo, že na to budeme sahat, nebo že by nám někdo vynedal. Zkrátka ty lidi jsou tady super a jsou naladěni na to, že nám budou pomáhat a že se budou snažit nám pomoct a vysvětlit všechno, co budeme potřebovat. Jak je vidět, tam máme například Savage, je tady Daniel Defense, je tady Mossberg, Smith & Wesson, zkrátka všechny tyhle skvělé společnosti, ale samozřejmě i spousta dalších, které třeba už na tom našem trhu nejsou tak známí, což je vlastně i důvod, proč jsme tady, jelikož chceme a přejeme si, aby ten náš sortiment byl širší. A nejenom ohledně zbraní, nejenom ohledně vybavení a gíru a takových věcí, ale i batohy a podobný, protože to je samozřejmě velice důležitý a je velice důležitý, aby se to stále obnovovalo, abychom nezakrněli a měli toho čím dál tím víc. Pojďme se tady ještě kousek projít a potom už to můžeme skoro ukončit. Tak, teď jsme ve stánku Smith & Wesson. Co je super, tak jsou věci, které tady jsou nové, protože samozřejmě SHOT Show slouží i k tomu, abychom si tady mohli představit různé novinky a abychom si mohli říct, co vlastně je tady
zajímavého a co se změnilo. Takže kromě toho, že nějaký M-framey prošly modernizací, tak tady máme i nějaký pěkných pár starých kousků, jako je například tato 500. 500 Smith & Wesson, za mě velice zajímavý kousek, ke kterému se jen tak dostanete, protože na českém trhu jich moc není a když už tam jsou, tak k ním třeba chybí střelivo, což je samozřejmě problém. Tady máme Trigicon, můžeme se podívat na nový RMR, který slouží například na Glock 48 a nebo například i Mossberg, takže nějaký pěkný brokovnice a podobné věci. Jak říkám, přátelé, je toho tady opravdu spousta, samozřejmě za den nebo dva vyjde další video, kde se podíváme na nějaké další věci, kde si vysvětlíme další věci a řekneme si, co bude nadcházet, protože veletrh je do pátka, ale my se ještě domů nevracíme, my vlastně budeme stále tady, akorát se půjdeme podívat nahoru do Kalifornie. V Kalifornii máme v plánu San Diego a USS Midway, což je vlastně muzeum druhé světové války, zaměřený právě na to Midway a mimochodem jsou tady třeba i takovýhle pěkný kousky, což je naprosto super, vzadu umístěný 50 cal a uvnitř v krásně zachovaném vojenském stavu. No, taky paráda. Přátelé, to bude teda za mě už dneska všechno. Myslím si, že z toho jste dokázali pochytit trošku ty atmosféry. Co se týče velikosti, tak si představte, že byste u každého stánku strávili třeba minutu, tak si myslím, že byste tady mohli strávit klidně i několik let, protože je toho tady opravdu spousta. A domnívám se, že situace před 3 rokama byla trošičku jiná, když tady byli kluci sami, protože v tomhle okamžiku tady nebylo tolik výrobců, teďka je tady opravdu spousta nových věcí, spousta lidí sem přišla ukázat svoje výrobky a samozřejmě může se to nejspíš i ta situace, kdy se lidi snaží se víc zdokonalovat právě v tomhle oboru. No, přátelé, díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně, budeme pokračovat a uvidíme se za další den nebo dva. Ahoj.